Renesanční umělec Leonardo da Vinci. Bez pochyby patří mezi geniální umělce, kteří předběhli svou dobu. Jeho díla dodnes obdivujeme se zatajeným dechem. A to nejen pro jejich historickou a uměleckou hodnotu, ale i z jiného důvodu. Největší reklamu da Vinciho genialitě udělal byť zřejmě nezamýšleně dobrodružný román Šifra mistra Leonarda, který napsal americký spisovatel Dan Brown. Jeho kontroverzní román byl později i poměrně zdařile zfilmován a velmi pravděpodobně jste si tento film v roce 2006 nenechali ujít ani vy. A možná jste měli po jeho zhlédnutí řadu nezodpovězených otázek, stejně jako my. Ovšem nejsme ani nejste jediní. I když tehdy historici poměrně hlasitě upozorňovali na to, že román i film jsou pouhou fikcí. Nahony vzdálenou od historické reality. Mnozí současníci Brownovo dílo stále považují za zcela bezchybné a názor historiků je nikterak nezajímá. Ať už je váš postoj k Brownově bestselleru jakýkoliv, nutno říci, že tento spisovatel správně upozornil na to, co se Da Vincimu upřít nedá. Že měl skutečně jedinečnou schopnost, která se jen tak nevidí. Umělec dokázal totiž do své tvorby šikovně zašifrovat informace, které nejsou na první pohled vidět. V jeho obrazech tak zapálení badatelé z celého světa už mnoho let hledají skryté záhady, které podle mnohých vodítek ukrývají dokonce i tajemství života, prostoru a času. Jeho umění bez pochyby překonalo i tu největší bujnou fantazii tehdejších umělců. A dokonce i dnes, v 21. století, Da Vinciho kódy překvapují i zkušené odborníky, kteří se jim pomocí nejmodernější technologie snaží lépe porozumět. V čem tkví Leonardova genialita? A co nejvíc odborníky pálí na jeho slavné poslední večeři? To vše se dnes dozvíte. Ale ještě předtím bych vám chtěl poděkovat za podporu našeho YouTubeového kanálu. Je úžasné, že už máme skoro 27 000 odběratelů. Takže pokud ještě nepatříte mezi ně, nezapomeňte kliknout na odběr, aby vám už neuniklo žádné naše nové video. Dosáhneme na 30 000 odběratelů. Děkujeme za klik a pokud máte rádi záhady a tajemno, určitě se na novinových stáncích podívejte po tištěných záhadách života. Najdete v nich totiž spoustu témat, která se vám budou a mohou líbit. No a teď už se pojďme společně ponořit do života a šifer mistra Leonarda. Leonardo se narodil 15. dubna 1452 poblíž města Vinci, které se pak stalo jeho přídomkem. Leonardova počáteční cesta mládím se příliš nelišila od počátku jiných italských renesančních umělců. Procestoval Itálii, navštívil Florencii i Milán a malovat se učil v malířských dílnách. Už od brzkého dětství projevoval nesmírné nadání, které se naplno projevilo v takzvaném milánském období, kdy Leonardo namaloval slavné obrazy jako Madonna ve skalách a Dáma s hranostajem. Jak už bylo řečeno, Leonardo do svých obrazů podle mnoha odborníků skutečně skrýval nejrůznější zprávy. V roce 1495 začal pro milánský kostel Santa Maria del Grazie malovat svůj obraz Poslední večeře, který znázorňuje Ježíše Krista při poslední večeři, kdy apoštolům oznámil, že ho jeden z nich zradí. Všichni apoštolové ve skupinkách po třech debatují a reagují s děšením až na Jidáše, který má v ruce váček s 30 stříbrnými a od Ježíše se snaží odtáhnout. Tento slavný obraz se stal jedním z těch, které údajně ukrývají tajná poselství a proto je také hlavní neživou postavou románu Šifra mistra Leonarda. Apoštol Jan je v románu označen za Máří Magdalénu kvůli svým značně ženským rysům. Navíc je mezi nimi vytvořen prostor ve tvaru kalichu, jakéhosi zlatého grálu. Více o tajemství tohoto obrazu si ale řekneme později v tomto videu.
Leonardovy obrazy a znaky v nich skryté ale nejsou jedinými zvláštnostmi, které tohoto renesančního génia obklopují. Leonardo da Vinci byl totiž údajně ambidextr. Nebyl ani levák, ani pravák, ale dokázal tvořit oběma rukama stejně dobře. Tuto zvláštní, ale zároveň geniální vlastnost má pouze 1% obyvatel naší planety. A tehdy to pravděpodobně bylo ještě mnohem méně. Leonardo prý navíc dokázal tvořit oběma rukama zároveň, přitom každou něco jiného. Jednou psal a druhou maloval. Zní to neuvěřitelně, ale pořád to ještě není všechno. Leonardo da Vinci například vytvořil své vlastní zrcadlové písmo. Tedy písmo, které lze číst pouze s pomocí zrcadla. Tímto písmem psal údajně zprava doleva, aby si ho rukou nerozmazával. Geniálnímu umělci a jeho životu se ale určitě budeme věnovat v jiném samostatném videu. A tak se teď vrhněme na to, co vás určitě zajímá nejvíc. Ukrývá poslední večeře tajemství, které mohlo být odhaleno až v moderní době a za pomocí moderních technik? Není to jen tak obyčejná večeře, při níž se sejde parta přátel. Jde o nejslavnější večeři v dějinách malířství i křesťanského světa. Plnou napětí, záhad a údajně také zašifrovaných poselství. Tento věhlasný obraz totiž zachycuje velmi důležitou biblickou událost. Poslední večeře Ježíše Krista byla zobrazována různými malíři, ale ta od Da Vinciho se vymyká všem ostatním. O Leonardovi je totiž známo, že do svých výtvarných děl vkládal různé symboly a znamení, kterými chtěl něco říct a podle všeho věděl víc, než lidé jeho doby a možná i daleko více, než dnešní společnost. Poslední večeře zachycuje množství jinotajů, které se snaží umělci, vědci i spisovatelé vysvětlit své rázným způsobem. Nejdřív si ale řekněme něco o historii tohoto obrazu. Freska poslední večeře pochází z 15. století a pokud ji chcete vidět na vlastní oči, najdete ji na stěně milánského kostela Santa Maria delle Grazie. Leonardo da Vinci ji namaloval pro italského vévodu Ludovíka Sforzu a jeho ženu Beatrici d'Este. Vznikla tak jedna z nejvýznamnějších, ale zároveň nejtajemnějších maleb celé historie výtvarného umění. Celá kompozice fresky Poslední večeře je trojúhelníková. Každý si totiž může všimnout, že postava Ježíše Krista, která je umístěna uprostřed, má tvar trojúhelníku. Trojúhelník má tři strany a právě číslo 3 je na obraze vícekrát zobrazeno. 3 jsou například okna za Ježíšem, ale i skupiny apoštolů, které jsou nakresleny ve trojcích. Podle odborníků má tento fenomén souviset s křesťanskou vírou v nejvyšší trojici, Otce, Syna a Ducha Svatého. Leonardo ale kromě čísla 3 využil na poslední večeři i číslo Phi, které je považováno za ideální proporci mezi různými délkami a říká se mu zlatý řez. Celá freska se tak dá rozdělit přesně podle zlatých obdélníků, kdy má poměr jejich stran 1,618. Zlatý řez se od starověku pokládá za ideální harmonický poměr a najdete jej i ve fauně a flóře. Na obrazech pak působí tím nejladnějším dojmem. Někteří spisovatelé, včetně již zmíněného Dana Browna, a mnozí konspirátoři jdou ale ještě dál a myslí si, že kromě těchto symbolů se toho na fresce ukrývá rozhodně více. Údajně na ní má být namalovaná i Marie Magdalena, kterou někteří považují za Ježíšovu manželku. Na fresce má být zobrazena po pravici Ježíše Krista. S tím ale většina umělců a odborníků na historii vůbec nesouhlasí. Sám Da Vinci údajně říkal, že jde o apoštola Jana, ale výrazné ženské rysy přesto nechávají mnohé badatele na pochybách. Navíc na stole chybí kalich, z něhož měl Ježíš ten večer nalévat víno svým učedníkům.
A to samozřejmě nahrává zastáncům konspiračních teorií, že legendárním svatým grálem je prý právě Marie Magdaléna. Největší peckou a úderem do tváře církve je bez pochyby tvrzení, že na obraze je ukryta postava těhotné Marie Magdalény, která má být nejen Ježíšovou manželkou, ale také učedníkem, kterého si zvolil za svatého nástupce. Navíc má obraz v symbolech naznačovat, že právě sama Marie a dítě, které čeká, je oním svatým grálem, po kterém lidé marně pátrají. Kacířskou teorii poprvé vyslovila v roce 1982 trojice historiků Michael Bygant, Richard Leight a Henry Lincoln v knize Svatá krev a svatý grál. A k dokonalosti ji vypilovali v roce 1997 Lynn Picknett a Clive Prince. Ti totiž ve své knize Tajemství templářů jako první přišli s teorií, že postava sedící po Ježíšově pravici není apoštol Jan, ale právě Marie. Vypadá totiž jako žena. Jemné rysy, ženské vlasy, náznak ňader, cudný výraz. Navíc má téměř identické oblečení jako Ježíš. A nejúžasnější detail je, že když se z obrazu vyřízne a přesune na Ježíšovu levici, dokonale tam sedne a zamilovaně leží na spasitelově rameni. Obrazy svatých, které vznikaly v době renesance, mají nad hlavou svatozáře. Leonardo však do svého obrazu postavám svatozáře nenamaloval. Historici se tedy nemohou dohodnout, jak to Leonardo sám s vírou měl. Znamená to snad, že Ježíše a apoštoly bral jako obyčejné smrtelníky? Nebo snad nevěřil v Boha a tímto způsobem to chtěl vyjádřit? Při podrobném zkoumání obrazu můžeme vidět mezi dohadujícími se apoštoly záhadnou ruku přijímající nůž. Tato ruka s nožem ale nepatří nikomu z přítomných. Historici a záhadologové říkají, že může patřit Petrovi, který se zvláštním výrazem ve tváři naklání k Janovi, nebo Máří Magdaleně, chcete-li, a něco mu či jí vysvětluje. Ruka položená na krku také o něčem vypovídá. Je to přátelské či nepřátelské gesto? Je možné, že se Petr dozvěděl pravdu o tom, kdo povede církev po Ježíšovi? Že to nebude on, ale Máří? Bible nám říká, že Petr na Máří velice žárlil a nechtěl, aby se s ní Ježíš stýkal. Když obraz zrcadlově přetočíte, rázem se u Ježíše objeví žena svírající dítě a na konci stolu se prý objeví templářští rytíři. A u Krista můžeme dokonce spatřit údajný svatý grál. Opravdu Leonardo maloval svůj obraz tak, aby se dal zrcadlově otočit a odhalil nám zprávu, kterou chtěl slavný malíř prozradit celému světu? Podle výzkumnice Sforzy Galicie se na tomto obraze dokonce objevuje datum, který interpretuje jako konec světa. Má se jednat o rok 4006. Citujeme opět krátce Leonardova slova. Voda se vznese nad vysoké vrcholky hor vzhůru k nebi a opět spadne na příbytky lidstva. Leonardo věřil, že by to znamenalo nový začátek pro lidstvo. Řekla již zmíněná výzkumnice Sforza Galicia. K tomuto závěru došla poté, co rozšifrovala sadu stop z malby Poslední večeře. Da Vinciho šifra existuje, ale nejedná se o tu, kterou proslavil Dan Brown, řekla Galicia, která studovala Da Vinciho rukopisy na Kalifornské univerzitě v Los Angeles a dnes pracuje ve vatikánských archivech. Jak k závěru došla a jaké techniky použila, v redakci nevíme. Jedno ale říci můžeme. V tomto obraze je rozhodně skryto mnohem víc, než jen nádherná malba. A co říká drtivá většina odborníků a historiků? Mluví o tom, že konspirace o Máří není pravda a tvrdí, že to je jednoznačně apoštol Jan, který měl podle nich velmi jemné rysy a tvář bez vousů a bratky. Upozorňují, že právě takto je apoštol Jan zobrazován na řadě dalších maleb
napříč historií. Také tvrdí, že pokud by chtěl Leonardo da Vinci do obrazu skutečně namalovat Marii Magdalénu, pořád by mu chyběl jeden apoštol, protože jich bylo 12. A co se týče ostatních šifér, tak ty naprosto odmítají. Kde je tedy pravda? Jedno se musí nechat. Leonardo rozhodně dával do svých maleb víc, než zatím víme. A je téměř jisté, že šifry obsahují mnohá tajemství. Otázkou je, zda je vůbec někdy odhalíme. Nezbývá tedy, než čekat na jiného génia, který dokáže symbolické šifry mistra Leonarda s jistotou rozklíčovat a srozumitelně je představit světu. A co si o díle geniálního umělce myslíte vy? A myslíte si, že mohl do poslední večeře zakomponovat Máří Magdalénu? Komu podle vás patří ruka s nožem a jaká je její symbolika? Pište nám své názory a poznatky do komentářů, moc se na ně totiž těšíme. Zakončíme skvělou zprávou. Únorové záhady života jsou od dnešního dne v prodeji. Najdete je třeba v síti Tesco, Relay a mnohých dalších. Dočtete se v nich například o neuvěřitelném případu rakví, které se sami přesouvaly v uzamčené kryptě. Nenáviděla se rodina Chaseových až za hrob? Pokud si chcete zařídit předplatné a získat výhody určené jen předplatitelům, stačí kliknout na odkaz pod tímto videem a náš časopis se každý měsíc objeví ve vaší schránce. A teď s touto úžasnou novinkou se s vámi budeme loučit. Mějte se tedy krásně a děkujeme, že jste s námi.